Jevgen Budkov se narodil na Ukrajině ještě za časů bývalého Sovětského svazu. Vystudoval zde střední školu a následně právnickou fakultu na vysoké škole. Pracoval jako zástupce ředitele v oddělení nákupu v jedné z tamních stavebních společností. Kvůli válečnému konfliktu na Ukrajině se rozhodl svou rodnou zemi opustit. Vybral si Českou republiku, kterou znal jako turista z dřívějších dob. Prvních 14 dnů po příjezdu do naší země strávil v uprchlickém táboře, kde požádal o azyl. Za 6 měsíců dostal takzvanou doplňkovou ochranu, takže mohl v České republice zůstat po dobu 2 let a oficiálně tu pracovat. Nastoupil na Českou poštu, kde měl na starosti příjem balíkových zásilek od hromadných podavatelů, především e-shopů. Po 2 letech nastala ve zdánlivě bezproblémovém příběhu trhlina, a to když panu Budkovovi vypršela platnost doplňkové ochrany a měl se vrátit zpět na Ukrajinu. Vzhledem k tomu, že se již adaptoval na život v České republice a vytvořil si zde pracovní i sociální vazby, požádal o pomoc sekci lidských zdrojů na České poště. Ta společně s odborem azylové migrační politiky ministerstva vnitra nalezla cestu, jak panu Budkovovi zákonným způsobem pomoci žít a pracovat v Česku. Mezi záliby pana Budkova patří především fotografování, kterému se věnuje už 10 let. Nejraději fotí architekturu, krajinu a v poslední době začal pořizovat fotoreporty z hudebních koncertů, které rád navštěvuje. Mezi jeho další koníček patří především četba v českém jazyce. Jeho oblíbenými autory jsou například Jack London či George Orwell. Ženě, jak panu Budkovovi říkají přátelé na pracovišti, je za pomoc České poště vděčný a v tuto chvíli zde pracuje již 3. rokem. Mluví plynně česky a zcela se zařadil do pracovního kolektivu na SPU v Malešicích. I takoví jsou lidé České pošty.